Očkování z toho důvodu, nejde tady o imunitu družstva, ta už vypršela dávno. Jde o to, že prostě tak to je. A když to řeknu zjednodušeně, plníme občanskou povinnost a ti, kteří nemají nějaké handicapy, zočkování, zdravotní, no a věříme, že se nám to vrátí v tom, že budeme dobrým vzorem a chceme, aby se ta společnost vrátila zpátky, kde byla, v tom dobrém slova smyslu, a už nechceme, aby jsme nemohli trénovat s dětmi na lapači, a už nechceme hrát bez diváků. Takže to je potom výzva na politiky. My to plníme, my jsme vzorem a ať nám to vrátí. Samozřejmě ty starosti kolem toho, prostě budeme naočkovaní, takhle nám to prostě média dávají teďka do hlavy, že se ať se naočkujeme, my to plníme, kdo si to může ze zdravotního pohledu dovolit, a věříme, že se nám to opravdu vrátí a ať to následuje co nejvíce lidí, a my chceme žít normálně, chceme zahodit roušky, chceme prostě chodit na sporty, na koupaliště, na hory, a my jsme sportovci a ten sport to omezuje strašně moc, tak znovu zdůrazním, že se snažíme být vzorem. Tak očkovat jsem se nechal, protože si myslím, že je to jedna z, nebo asi jediná možnost, jak se zase vrátit do normálu. Vlastně rok a půl jsme pořádně nežili, furt byly nějaké restrikce, něco zakázání, museli jsme nosit roušky, a myslím si, že čím víc lidí bude očkovaný, tím ta nemoc tady bude čím dál tím míň a snad se ty věci vrátí do normálu. Tak samozřejmě, tak všichni věříme, že ty čísla už klesají, takže že se to každým týdnem nebo každým měsícem bude už vracet do normálu, a samozřejmě bylo to nepříjemný. Furt se něco řešilo, vlastně nikdo nevěděl, co bude další den, a už to bylo celkem únavný, tak doufám, že každým měsícem se to bude lepšit a že i ty diváci budou moct chodit do hlediště, a že už nějaké opatření samozřejmě se to bude postupně zlepšovat a snad v průběhu sezóny už žádný ani nebudou. Tak nám to bylo nabídnuto z klubu, šli jsme většina z nás hráčů šla, kdo k tomu nemá vyložit nějaký zdravotní důvody, a my věříme, že se tím postupně dostaneme do normálu, a i tomu sportu obecně by to mohlo pomoct. Nemuseli bychom se tolik testovat, už je to docela únavný už, a takže hlavně tady z toho důvodu. No. A věříme, že nás i to ochrání před tím koronavirem. Tak bylo to strašný, samozřejmě jsme si uvědomili, že ten hokej se hraje hlavně pro ně, a bez nich je to úplně jiný sport, a my doufáme, i kvůli tomu jsme se šli nechal očkovat, doufáme, že ty lidi budou na ten zimák taky chodit, a nebo už budou takový přísný opatření a všechno bude jako dřív. No.